Dnes, tedy ve čtvrtek 26. května, byla na výstavišti v Lysé nad Labem slavnostně zahájena 27. mezinárodní výstava myslivosti, rybářství, včelařství a pobytu v přírodě Natura Viva. Letošní ročník Natury Vivy chystá pro přátele přírody řadu novinek. Natura Viva je jedinou každoroční odbornou výstavou tohoto typu v České republice a tak se na ní soustředí takřka všechny významné firmy podnikající v oborech myslivosti, rybářství, včelařství a potřeb pro pobyt v přírodě. Ve výstavní hale B budou představeny partnerské organizace, což je Českomoravská myslivecká jednota a její kluby, Myslivost SRO, Český rybářský svaz a je zde samozřejmě i expozice lesů České republiky s významnými trofejemi. Chybět nemůže Česká zemědělská univerzita Praha a Mendelova univerzita v Brně společně s Agronomickou fakultou. Výstavu Natura Viva můžete navštívit až do neděle 29. května, kdy bude 27. ročník slavnostně ukončen.